Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u třetího pohledu na hru City Skylines. V únoru jsem se bál, že nebude co točit, nicméně to jsem byl hloupý. Březen a duben se ukázaly jako měsíce, kdy bude vycházet hodně her a upřímně jsem velmi rád, že jsem se bál, že v únoru nebudu mít co točit, protože jsem se vydal a hledal jsem spoustu her, které jsou fajn. Mimo jiné také City Skylines, což se ukázalo jako perfektní série. Já vám mnohokrát děkuji za podporu. No a nám nezbývá nic jiného, než se tentokrát koupit, nebo respektive podívat na to, co se bude dít, když vám dojdou pracovníci, a také v dnešním pohledu ukážeme něco pro milovníky přepravy, konkrétně autobusu. Takže co se tady děje? Jak můžeme vidět, já si to radši stopnu. Spousta lidí říká, pane bože, my nemáme žádné lidi, 13 aktuálních míst pro práci. Což je jasné, my jsme zvětšili pole působnosti průmyslu, což mělo za následek to, že teďka někdo v podstatě nemá koho zaměstnat, nikdo u toho pásu nestojí a nikdo ty čerečka si Minecraftem dělat nebude. My se teda musíme vypořádat s tady touto politování hodnou situací a musíme doufat, že to bude fajn. Tady nám vytváří nějaká zácpa, dobře, nevadí. V první řadě, jak můžeme vidět, dochází nám voda, takže by nebylo od věci, kdybychom tu vodu postavili trochu více a dali, řekněme to na rovinu nějakde. Má, si myslím, že tak plus minus. Tady to bude super. Říkáte to. Tak a to by mělo teoreticky, jestli to chápu dobře, zvětšit počet vody, která je dostupná. Uvidíme, jestli to tak bude. Výborně, je, spousta vody. Takže kapičky mizí, už přesnajte brečet a máme hotovo. Ale lidi jsou stále problém, takže jak můžeme vidět, já jsem si tady vytvořil jakýsi takový okruh, který jsem nakonec spojil. No a musíme vytvořit obrovskou rezidenční oblast, která bude vážně, vážně populární, oblíbená. A řekl bych na rovinu, nebal bych se říct, že bude taková pro tu lepší třídu. Já to strašně rád takhle dělím, ale hol, co se dá dělat. Takže v první řadě musíme zvýšit úroveň této zóny, což znamená, to docílíme parky a tak dále. Parky a rekreací. Takže bude dobré, když my tady vytvoříme park. A vedle toho vytvoříme. O, Paradox Plaza, to zní celkem dobře. Tohle je park za to, že jsem se zaregistroval. Děkuji mnohokrát, hro. Tohle jsou dva parky, zóna parků. Tady to mají vysloveně rádi takhle, aby se měli. Teďka tady vytvořím teda, jak jsem říkal. Jak jsem říkal, vytvoříme tady malinkatou cestičku, která povede odsud, dobře, povede odsud, půjde sem a na druhou stranu, tak, ať nám to tady hezky vypadá. Sice to nebude moc efektivní, ale bude to pěkné. No a tady vytvoříme takovou, čeká, dáme si křivku a vytvoříme takovou pseudocestičku. Čeká, dáme si takovou takhle, teďka půjdeš tady. Teďka se to bude stáčet, takhle. Tak, teďka takhle, hezky se to bude vracet a půjdeme plus minus. Tak, očko! To jsem nechtěl. Ale nevadí. Tak, uprostřed tohoto krásného monumentu bude šílený strom. Něco ale fakt hustého, to je všechno, hro. Keř, malý něco. Největší strom, který máš. A dáme ho tu vícekrát, to tady vypadá pěkně. Tak, tohle je náš park, který by nám měl zvýšit hodnotu této zóny. No a teďka už musíme jenom vytvořit tu zónu, která bude fajn, protože vidíme, že poptávka po bytech je katastroficky vysoká. Takže to musíme zajistit a to nebude až tak obrovský problém. Tak já jenom teďka musím zajistit, ať je to aspoň, no, takhle paprskovitě rozmístěné. Já teďka nevím, jestli je, asi tohle bude ideální zóna, že? Jakmile si ty paprsky budou vzdalovat od sebe trošku více, tak já myslím, že, ano, přesně to jsem se bál, že já budu muset ještě, no, ale asi ne. A vidíme, tak uděláme další park, no bože. Tak, a tady už bych to chtěl pomalu, ale jistě stáčet zpátky do normální roviny. Tak, a tady už bych chtěl, aby to bylo rovné, výborně. Výborně, a když to ještě propojím, teoreticky, tak se vytvoří ještě více zón. Hurá, více zón, ozón! Tak, plásnu to takhle. Takhle, no není to zrovna nejhezčí, ale funkčně by to mělo být celkem dobré, tady to není třeba spojovat. Takže tady se bude bydlet hodně. V druhé řadě ještě uděláme něco takového. No. Tak. Tady se bude žít jako o život. Tak a teďka vyslovíme rezidenční zóny, které budou přímo zde. Pokud chcete vysloveně tu zónu nějakým způsobem vymezit, tak můžete, tak tady se bude, tady se bude bydlet. A tady bude komerční zóna a tady bude industriální zóna. Minimalistický přístup je taky možný, nicméně upřímně je mnohem lepší. Počkej, tady budou rezidenční zóny. Je to možné, nicméně nevím, jestli by to bylo vážně hodnotné, co se týče těch jednotlivých položek. Ono asi bude všeobecně vzato lepší, když se to vytvoří nějakým způsobem přesně. A pokud vám to nevíde, tak použijete ten menší systém logicky. Tak, spousta zón. Tak. Chudáci tam nemají elektřinu, to nevadí. Tak, to se možná trošku přepíská, ale to nevadí. Tak a tady teda bude možná další park.
No proč tak na práce ne? Proč nevytvoříme tři parky? Můžu dát tady? Ne, musí být u cesty, sákra. Tak tady v tom případě vytvoříme ještě jednu malinkatou cestičku, která bude... Vytvoříme ji takhle. Děláme takhle, takhle. Já počkej, potřebuji dál. Takhle. Takhle. Ne, ještě dál, takhle. Tak, počkej, to je moc, ne. Tak. Úplně sterek tady ho, Mko. To vypadá celkem hezky. Sakra, jak se mi to povedlo. Znova. Tak, tohle vypadá celkem dobře. Říkám celkem, myslím hodně. Bylo by dobré podívat se na nějakou úroveň hodnotu pozemku, což znamená, tady je to hodně, samozřejmě, čím zelenější, tím lepší. Nicméně, ono se to časem zlepší. Co to? Ale tady nám někdo umřel. Ale ne, on tam stále čeká na to, až ho bude moct převést na hřbitov. Takže já myslím, že hřbitov je fajn postavit, takže kde pak máme hřbitov? Myslím, že tady. Máme hřbitov, který nám umožní dát mrtvé někam. Nevím, jestli to zvětší radost nebo zmenší. Ale tak sentimentální hodnotu by to mělo nějakou dát, takže já to plásnu tady. Budete mít radost? Jo, máte radost. Tak beru zpátky, ten hřbitov půjde tam. Ano, prosím. Hřbitov dáme tady, prostě úplně největší hřbitov v okolí. Tak, všichni bude, jo, hřbitov! Tak, a jak to vypadá s elektřinou? Tady furt někdo vypadá, dobrá. A dobrá, tak akorát tady nejsou napojeni, takže to musíme zařídit. Ať nemají žízeň, ať jsou napojeni. Tak. Tady uděláme takovýhle malý zmetek a... Tady uděláme malý zmetek. Tak. Teďka to protáhnu někde od... Já bych to chtěl vést podél té... Podél tady tohodle, no. Tak. A už jenom... Dobře, tak odsud. Dobře, moc. No já jsem plánář. Já s tebou planý poplach, to je to, co jsem já. Skvělá práce, myslím, že to je dobrý. Tak, tady máme teda pěkný park, tady se teda bude bydlet a budovám, jestli ne. Proč tady ještě nikdo nebydlí? Tak, a bylo by dobré zvýšit hodnotu nějakého toho pozemku, takže se podíváme, co zvyšuje hodnotu pozemku. Což znamená komerční zóny. OK, takže dáme tady. Komerční zóny jsou tady, takže to by mělo být v pohodě. Ono se to časem rozroste, já myslím, že to bude v pohodě, já myslím, že to bude vážně dobrý. Tak, tady stále nemáte vodu, s vodou by to mělo být v pohodě. Počkej, ale to ne. Yeah. Tak víte co, já vám tady postavím další. Vytváří to hluk, vytváří to moc hluku. Dáme to někam sem. Počkej, to jsou ty industrie. Takže já to dám. Dám to zde. Napojím to takhle. Tak, teďka by to mělo být připojeno na vodu, tím pádem vodoprůď. Prouď. Nebudeš proudit, já myslím, že vím, čím to je. Ono to je tím, že tady končí ten district, bych řekl, takže já to celé protáhnu. Dělám z toho jeden I když víte co? Ne! Kašlem na ně, uděláme si nový, lepší. Tohle bude včetně tohohle, tady to bude krásná zóna. Všichni budou rádi a úplně jo, my tady můžeme bydlet v tomhle distriktu, který se jmenuje Belmont Hills. Krásný distrikt, počkej, ještě musím protáhnout tenhle. Teď je to tak trošku přesné. Tak. No, tady můžeme nastavit, ať je to tady, počkej, tady se bude těžit, no není potřeba. Tady se může být generic industry, to taky moc není třeba, tady by se mohli pěstovat stromy, no budíš. Ale, ne, já jsem to ukous, ne. Ukousl. Tak. Dobrý, co, proč nemáte vodu? Multiple problems, nemáte elektřinu a nemáte vodu. Počkej, to mi chceš jako říct, jo. To mi jako chceš říct, jo. Jo, no to není připojené, aha. No tak, už jenom musíme počkat, ne? Teoreticky, až se tady něco postaví, tak to bude lepší. Tak a tady teda máme teda ten krásný hřbitov, který v případě zombie apokalypsy bude krásně mimo hlavní centrum. Tady se postupně začíná vylepšovat, jak můžeme vidět, není to všechno špatné, jak to vypadá se školou, kolik lidí. Tak, to by jsme měli. No a teďka, když jsme vytvořili tady ten krásný základ, je třeba vymyslet základ číslo 2, což je přeprava. Veřejná přeprava, bez toho se nehneme. Tím také ulehčíme, když se podíváme na cesty, tak kde pak máme cesty, takže tady to fakt jako je hrůza, takže bylo by dobré to vymyslet nějak jinak, ale krucifix, teďka mě nenapadá jak. A taky v druhé řadě bude fajn, když lidé budou moct cestovat veřejnou přepravou a ne svými auty. Tím pádem já dám autobusy a dáme to tady někde. Počkej, mě by spíše zajímalo, jestli jim to udělá radost. Vytvoří to hluk, OK, ale udělá jim to radost? Neudělá jim to vůbec nic, fajn. Takže my máme teďka základní věc a to je depo, stanice. A my teďka musíme vytvořit zastávky. Takže, jak my to uděláme? Uděláme několik zastávek, samozřejmě. Uděláme několik zastávek, které. Tak nejprve. Budu vozit do centra, takže zastávka bude tady. Poté bude pokračovat směrem zde. Tady, jak vidíte, všichni úplně, jo, zastávky, poté takhle. Následně takhle. Takhle to tady všecko objedeme.
Oběd. Tak. A následně se napojíme, počkat, ještě tady. A následně se napojíme zde. A poputujeme tady. A uzavřeme stanici. Complete line. Takže tady se bude jezdit takhle hezky. Jak vidíme, už se vylepšuje, už toho mají lidi radost, že to tady bydlí. Nicméně tady to stále ještě není zrovna hezky vytvořeno, tak tím pádem já to udělám podobně, jak jsem to udělal tady. Takže tady, potom pojeď sem. A pak to fikneš tudma. Pak půjdeš nahoru, dolů, nahoru. Počkej. Tak. Teďka tady, a teďka pozor, změna. Tudy, zde a výchozí body tady, takže tady uzavřít linku. Takže tohle máme celkem pokryté, tady se bude krásně jezdit, to je v pohodě. Takže tady by v podstatě kdokoliv se kde chce kamkoliv dostat, jak může vidět, autobus už tady jezdí, tak nemá problém. Teďka tady bude trošku problém, takže já potřebuji vytvořit linku, počká se na blbě. Takhle linku, která půjde ke hřbitovu. Doufejme, že tam nebude mít konečnou. Následně tady. Tak, takhle hezky. Takhle hezky. Následně, počkat, takhle. To bude taková místní linka. Pak se napojí zde. A hotovo. No a teďka potřebuji nějakou linku, která to všechno propojí a zaveze je přímo zde. Do centra. Takže uděláme takovou linku, která půjde tady. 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 Vzhledem k tomu, že tady je spousta těch menších linek, tak by neměl být problém dostat se přímo sem. A poté zde. A rovnou. Tady. Tady. Tady a pak cestou zpátky, přímo tady, já myslím, že tady, tady a pak potom fikneš tudma, tudma a uzavřít linku. Tak, máme základní linky, které nám umožní přepravovat všechny, kteří mají zájem, což je absolutně fantastické, že vy si to můžete takhle krásně vybrat. Takhle nádherně si můžete vybrat, kdo, kde, co, jak chcete stavět. A musím říct, mě to absolutně fantasticky omračuje, jak je to propracovaně jednoduše udělané. Takže to je dobré. Akorát tady máme problém s tím terénem. Já bych to tak chtěl napojit tady kruci práce. Ale to asi nepůjde, no. Asi nepůjde. Tady je fakt vzniká hrozná zácpa. Když se podíváme na aktuální rozpoložení dopravy, tak tady je to fakt kritické. Kritické jak drak, takže já doufám, že tím, že jsme tady postavili veřejnou dopravu, to celkem ulehčíme. A co pak tady? Vy potřebujete. Ano, potřebujete vzdělané pracovníky, což znamená jak moc vzdělané pracovníky. Stačí dobře a taky well, což znamená více. No, můj milý diváku, to je dobré. To je dobré. Takže my potřebujeme více vzdělané lidi. Podíváme se na školu, jak to vypadá. Ta furt je celkem na tom dobře. A my teďka potřebujeme postavit něco. Co zase s tou elektřinou máte za problém? Už zase došla elektřina? A takže jo. Tak zvýšíme trošku rozpočet. Já jsem to trošku snížil, tu elektřinu dáme na 110, na 116. 115, ne, ať zabijeme koukoliv, kdo má obsedantně kompulzivní syndrom. Tak elektřina by měla být vyřešená, no a teďka my potřebujeme, teda respektive tyto regiony potřebují dobře vzdělané lidi. A ty my nemáme. Takže to musíme napravit. Dáme si školství a postavíme univerzitu. A dáme někde, kde by to bylo fajn. To by bylo dobré, kdyby si mě postavit tady, že jo, ergot. Ale já potřebuji zvýšit hodnotu pozemku zde. Takže tady dáme univerzitu. Tak všichni úplně, jo, univerzita! A už se tady začíná stavět. Už se tady začíná stavět, protože univerzita je fajn. Tady je, shodou okolností, myslím, někde zastávka autobusu. Tady je přímo, takže on by se neměl by být problém dostat se přímo zde. A právě teďka každý týden přepravíme 99 lidí. Což je ruku na srdce maličko, je to to nejmenší věc, co jsme kdy mohli získat. A za měsíc my dostáváme 3000 nějakých C-ček, bohu ví, co to je. Vitamínu C, budeme hodně zdraví. Což znamená, že se nám daří a když se podíváme na půjčky, tak já můžu říct a řeknu OK, zbývá mi zaplatit 47 tisíc a já řeknu, to je dobrý, zbytek si nechte. Zaplatím a příjem by měl trošičku vzrůst, protože nemusím platit nějaké ty poplatky a máme to z krku. Tím pádem půjčili jsme si peníze, vydělali jsme opravdu hodně peněz a máme to všechno z krku. Není to krása, je to krása a vy pište, aby návejte. Takže tady nám opět hoří, tady opět začíná vypadat, že je trošku problém s nějakým odpadem. Takže já se podívám, jak to vypadá. No, 15, takže ono by nebylo od věci trošku zvýšit budget, neboli rozpočet těchto společností, které to připravují. 115, kolik máte teďka? 17, to znamená o 2 autobusy víc. Že to by mělo být relativně dobré. Tak, já potřebuji zvýšit hodnotu. A jak může vidět, už se na tom pracuje, tyhle už jsou doslova na krajičku. Tyhle ne až tolik, ale řekněme, že časem to nebude až tak špatné. Univerzita dělá své, to si fakt nebudeme co nalhávat. No a v momentě, kdy překročíme další milník, což bude zanedlouho,
tak získáme City Planning Policies, dobře, to vypadá hezky. Můžeme se specializovat na těžbu rudy. A veřejnou dopravu bude úplně zdarma, to by bylo super. A jakési zakázání těžké dopravy na, no řekněme si to na rovinu, v jistých regionech, což by taky nebylo od věci. Pak nám to umožní vytvořit spoustu nových cest a větší policie, větší hasiči, větší elektrárna a tak dále. Takže OK, 4600 lidí říkáš, jo? To by nemělo být zase tak těžké, za chviličku by se to mělo zvládnout samo. Tak, no a my musíme pomalu listě, ale ne, kruci, ono to zkrachovalo, tyhle pro... Ono to zkrachovalo, takže ti lidi, tady jaká benzínka, která vážně vypadá hodně skromně. Ono to tady zkrachovalo, protože tady hold nebyl nikdo, kdo by jim tam pracoval. To znamená, my jsme měli vážně hodně málo lidí, kteří byli schopni se vzdělat. A tak to dopadlo relativně špatně, což je smutné, ale hold se s tím, myslím, nedá nic jiného dělat. Takhle teďka to nějakým způsobem musíme vydržet. No, to nevadí. Tady to teda vypadá relativně dobře, vy už jste na úrovni 2, což je super. A jak to vypadá s váma? Co potřebujete na úrovni 2 vy? Teda 3, vy už pracujete na tom. Educate more citizens, dobře. Jak to vypadá s tou univerzitou? Chodí tam hodně lidí? Ježišmarja, ale úplně všechno. Ježiš, tak to je dobrý, tak to já zvýším rozpočet do školství. Škola je nutná, dáme víc. 130%, jak to vypadá? Všichni budete úplně vzdělaní, 1200, no hurá. Co vy? Tak, spousta lidí bude vzdělaných, tím pádem tady se nám začíná moc pěkně dařit. A veřejná doprava, myslím, že na to měla tak trošičku své. Protože i když se může zdát, že veřejná doprava je drobná věc, tak to snižuje nápor na jednotlivé dálnice, což tady musím nějak vyřešit, nevím, jak tady se dokonce děje něco nekalého, jak tak na to koukám. No a taky bude vážně dobré, kdybychom vytvořili nějaký ten region, kde bude zákaz těch těžké dopravy, no. Ale hádám, že tady asi nebude nejlepší. No a taky je velká poptávka po industriálních zónách, takže my to musíme naplnit, tento požadavek, a to uděláme hned. Já přímo zde postavím další zónu. Tak. Další zónu číslo 2. A další zónu číslo 3. Já ji nechci stavit přímo tamhle. Tak a možná by nebylo od věci, kdybych to už trošku rovnou protáhl, ale počkat, já potřebuju tuhle, to je tahle? Je to tahle, že? Ne, je to jiná, do prči, co jsem to postavil. Já potřebuju tuhle, já potřebuju, ať to vypadá hezky. Tak, ano, zvládli jsme to, takže jsme na úrovni Busy Town, což znamená jakési větší město, určitě to jde mnohem dál. Velké město potřebuje 7000 lidí a to stále není konec. Někteří lidé mají dokonce, fakt, já teďka nechci si vymýšlet, takže mají hodně velkou populaci, fakt hodně velkou. Vy si říkáte, jo, hodně, jak asi hodně, ale fakt. My máme teďka 100 000, což znamená v dalším pohledu se podíváme pravděpodobně na velké rozšiřování jednotlivých segmentů, což znamená tady z toho uděláme opravdu velké centrum jak drak. A myslím, že poté se rovnou vrhneme na veřejnou dopravu, co se týče metra a tramvají, to by bylo absolutně fajn. Nicméně to nás čeká až v dalším pohledu. Takže já vám mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám tento pohled líbil. Pokud máte zájem o další pohledy z této naprosto fantastické hry, tak vřele doporučuji, ať dáte video palec nahoru. No a mě nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit, doufat, že se vám tento pohled líbil a také doufat, že se uvidíme i u dalšího videa.